Funturatum je hra na Amigu. Je to na jedné disketě z roku 96. Takže docela nová hra, která nejede. Jak je to možné? Je to možné tak, že to možná chce Amigu 1200, takže já si to tady přepnu. A spustím to teďka. Tak co teď? Bude to fungovat? Něco to dělá. Abych si uložil hru, musím naformátovat prázdnou disketu s názvem Funtu 2. A vyrobit katalog Zapis na save disk. Není to náhodou česká hra? Nebo polská? Zapis, to je nějaký divný. Po nahrání hry vložte save disk do driveu. Nechci. No jo, polsky. Polská hra. Tak on se nám tady načte workbench. Já nechci instaláci, ale intro chci. Dáme si intro, něco s loděma to bude. To asi nebude moc propracovaný intro, když je to na jedné disketě. To je intro, jo. Vypadá jak start hry. To asi nebude intro. Aha. A je, tak tady nevím nic. Celou disketu vyplýtvají na intro. Co to bude za hru potom? No, tak to by bylo. Co je tohle? Flagy. Není tam čeština náhodou. Paměť 1 MB. Double PAL. Takže dáme toto. Funtu load. Nová hra. Odchyt stanu nějaký. Dáme novou hru radši. Ježišmarja. Tomu nerozumím. Tatvitub. Tatvitub. Věcej vysil... Vysil... Vysitku. Těžké časy. Aha, to bude obtížnost. Nikte najzdjede. Pevná porážka. Tatvitu. Necháme si tatvitu. Dalej. Parametry na, do začátku. To jsou nějaký 4 lidi. Co je to věk? To je člověk asi. Komputer. Gospodář to dobrý i na rozumně bystrý. Jakože hraje nějak dobře. Computer. Aha. Dáme si 3 počítače, to asi není dobrý nápad. Rus zajmy. Rozumím asi. Mapa se generuje nejspíš. Obce. To je nějaký čas. Hejbe se to. Možná se to hejbne potom. To je nějakých 20 korun. Nebo 46 korun. No něco tady mám. Zakončám. Není tady menu? Není. Věšči. A tady se můžu hejbat. No, já jsem ta loďka. Jasný. Já si tady veselé jezdím. A objevuju mapu. Už to posunout nemůžu. Já se to posune samo. Achilufe.
Asi jestli se chci vylodit. Chci. Jo, vylodil jsem se. Teď můžu chodit po tom. Po pevnině. Trošku připomíná King's Bounty. A to nemám omezený, ale už nemůžu. X. To se vycentruje. Jo, to mi došly kroky asi tady. Aha. Dobře, takže tady máme věžci. Co to je věžci? Mapa. Ježišmarja, takováhle obrovská mapa, jo. Já jsem tady. Achillův. Takže dáme zakončám kolo. Hotovo, jo. To bylo rychlý. Tak já zase mám 20 kroků. A tady mi ubejvají i tyhle. To je asi 4000 celkem a pak umřu. Nemůžu chodit na šipka? No, na to nemůžu. No a co tady můžu dělat? Tady sice vesele chodím, ale nic tady nemůžu dělat. Když vlezu tamhle do toho hradu, no, tam nedolezu, jak to koukám. No, a končám. A tady nic je. Takže já vlezu do hradu. Taverna, to víme, hospoda. Achillufe. Hazardová hra. Jasně, za 70. Zahrám. Tak zahráme. Zlé efekty. Prostě jsem prohrál. Ještě jednou, kolik mám peněz? Zahrajeme. Taky blbě, že jo? Zlé efekty. Ještě. Musí být asi tři stejný. To je jenom třetí den, až dojdu sem, tak co? Jo. Ha! Hra hazardová, nemáte korzici. Nebo data. Po 70 seš bohatší. Ha! Prohrál jsem asi pětkrát tolik, ale nevadí. Dok. Tam budu moc jezdit, lodí to nechci. Ale můžu se tam podívat. Jasně, tady si můžu koupit loď, já na ní nemám. Funda duze, asi kolik stojí. Ne, to je blbost. Tohle bude kolik. Kost. Kolik stojí. To je kolik mám asi. Čtyřhvězdičková, 50 tisíc. Za mě tam radši ne, ještě bych si to koupil na dluh. Tohle nevím, co je. Korzarách si najmu nějaký lidi možná. Nechci. Tark. Oh. Je, tady si můžu nakoupit víno, čokoláda. To je obchodní hra, je. To by mě bavilo, kdyby to zrovna nebylo polsky, sakra. Bych tady nakoupil vždycky a prodal někde dráž. Vydělal. Nebo taky nevydělal. No tak jdu ven, ještě se podívám tamhle do toho druhého hradu. Co to je? Forteca, to je nějaká fort, takže věž třeba. Skarby, z baráky, baráky, jsou nějaký baráky. Špichlerze, nájemník. Zkusíme tady nějaký babinec. Expedicia. A babinec. I kohout. To zase chtějí, abych tady něco platil. Že tam něco dám. A tam nic nedám. Baráky. Pojemnost. Já tam nechci nikoho dávat. Tak dva. Nevím, jestli tam zůstali. Jsou tam.
Jsou tam. Špichlerze. To je asi ta čokoláda, to se můžu uložit, jo, nebo něco takovýho a nájemní. Hunuil. Vultulf. Odulf. Usuga neumíme. Čekej to dál. Vykonat to nechci, radši to zavřu a jdu pryč. Takže mi zbyde jedině vrátit se tady do lodi. Tak a pojedu lodí dál. A musím na další den. Mě zajímalo, co se stane, až tady dojedu. Já jedu pryč. Ale našel jsem ostrov, nechci se vyhodit. Se nejdu podívat. Protože na to nevidím, potřebuji nějaký vidění, nechci. Ale baráček. Taverna, to je to samý, a už 149 tady chtějí. Tady kdybych prodal čokoládu, to by bylo. Nechci. Korzáry, taky nechci, ale tady. Čokoláda, já jsem se nepodíval, kolik to tam stálo. Cena. 63 za čokoládu, 83 za víno. To prčic, mohl jsem obchodovat, jdeme zpátky. Takže nakoupím čokoládu. Vydělám na ní. 100krát. Asi neuvezu. No to asi nemám, nebo proč mi to nedávají? To je maximum. Možná se mi to nevejde na loď. 49 čokolády za 58. Koupím. Koupil jsem to. Jo. Jedeme prodávat. Tak, tady je cena 63. Prodáme. Tak. Tak. Já nevím, kolik. To nejsou prachy, ne, tohle to. Opcie. Zápis, konec. Ověc, milc. Já bych potřeboval vědět nějaký přehled, kolik mám peněz, to mi ukazovali jenom, kde mi to ukazovali? V té věži, když jsem chtěl dělat nějakýho nájemce nebo něco takového. A co se to tady děje, jak to, že to takhle, to jako, že je to dál, tak už je to níž, nebo i tohle samo jede dolů. Když máme tady peníze, 3000, o, pěkně. Jsem vydělal. Počkat, ještě se podívám teda, tady je ta čokoláda za, no víno by, víno 83 si dám, si zapamatuju, 83 tady, tak já jedu dál, nejedu, jo, se zmenšuje, jak to jde dál, tak se to takhle přesejpá, pak nevím, co se stane, já jedu ještě dál, 83 za víno, nechci vylíst, tady by mohl být nějaký. Můžu tam projet? Nemůžu. Nějaký prodejce, nebo kupec. Jestli najdu ještě nějaký město teda, tady to nevypadá v obydleně. Víno za 83.
Ale zase by tady mohli mít levný víno, třeba za 10, abych ho prodal za 83. Tak já vylezu a podívám se tam nožně. Hele. Víno 78, levnější. Ale nebo moc, no, ale mohl bych si ho koupit. Tak. Víc asi neuvezu. Takže jakmile bude nad 80, můžu prodávat. Jak mám peněz? Ale to zjistím tady. 297. Ne, 63 mám. Si myslím teda, kdo ví, co to je. Takže nad 80 můžu prodávat. Tak, jedeme ještě na další město najít někde, kde budu prodávat. Nebudu přece prodávat v nějakým starým, kde už mě znají. A sakra, asi žádný jiný nenajdu. To není dobrý, tohleto. Jo, našel jsem pevninu, ale to neznamená, že jsem našel město. Co to je? Co novýho? Achiulfe. Do produkci rolníci nějaký. Výdatek na celkem výnosy 2000 skoro. Mám zaplatit. Mám zaplatit, nebo to dostanu? Nová plantácia. Nová plantáž. To asi musím. To mi bude vydělávat. A já na to nemám. Chci to. Odstupuji. Ne, já to chci. Sakra. Jsi udybaný jak zajíc. Cože? Stáda Chartov, nabít kostovní jistenci, ten kontrakt, nestačí je na taký zbytek. Škoda. Peněžná nedomoga. Asi nemám dost peněz. No, protože jsem koupil víno, tak já ho tady někde prodám. Nechci vystupovat. Já se tam neprocpu tudy. To je jako tady jenom tato plantážička. Já potřebuji prodat víno. Ne, tady se nedá ani projet. Jsem mohl vystoupit. Vystoupím. Jo, poklad. Achiulfe. V skutku skarbu. Od nalezení. Dostanu 110 korun jenom, jo. To je jedno víno, si za to koupím. Aha. No ale aspoň co. To mě nikam nevede. A teďka je konec měsíce nebo čeho. Co se stane? Achiulfe. Funturatum, to je název. Jo, to byl konec roku asi. Co rok? Z volky a valí. Výprava tvoje, to je výprava. Nevím. Něco z mojí výpravu. Jak to? Co je? Kupec v městě Funturantum 80 tun kukuridža. Kukuřice nějaká. 80 tun kukuřice. Potřebuje. Aha. Od handléřů zásobní cenový. Aha. No v městě Funturantum chtějí 80 tun kukuřice. Já mám víno. Kupec v městě Funturantu. 70 tun ananasu potřebuje.
Ořechy 90. A víno. Čokoládu někdo chce. Ježišmarja, tu jsem měl. Víno. Víno nikdo nechce. To je škoda. A Funtunantum, to stejně nevím, kde je. Jestli to bylo to první město na začátku. Až nějaký najdu, tak zjistím, jestli mi to někde píše, co to je za město. Plantáž. Dívám se na mapu. Máme počkat. Víno, jo, vezu, dobrý. Si tady porozhlídnu. Vylezu teda pěšo. Aha, to nebude moc. Velký. Tady nebude dokonce nic. No sakra, asi se budu muset vydat zpátky, protože... Ostrůvek. A ty ostatní nehrajou nebo hrajou tak strašně rychle, když jsem tam nastavoval ty čtyři? Jsem na pešikmo, bych tam proskoumat trošku víc. Ale. No to je všechno. Ještě něco. Jdeme na souš. Čekal jsem to toho víc teda. Můžete až do vody skoro. No nějaký město už bych mohl najít, ale... Celý opuštěný ostroj. Už tam přejít nemůžu. To když skočím do vody. Nejde. Nic nebude, že jo, samozřejmě. Já už to víno nechci. Ale zase bude zrát jak víno. Vylezu. Tady to vypadá, že to je velký ostrov. Tady bude město. Tady budu chtít víno za 300. Jo. Tak. A víno chce... To je za 58, co to je? Čokoláda jaký za 58? Ta by byla teďka za hodně. Počkat. V jakém jsem to městě? Barakuda. A tady, když se podívám na mapu, tak tady je název. Barakuda. A tady. Jo, to nebyl ten Funtunantum. Pevnost Achillu, to je moje jméno. Takže já ani nevím, oni mi sice řekli, že ve... Jak se to sakra jmenuje? To ani nezjistím. Funtunantum, že chtějí čokoládu, ale já nevím, kde to je. Tady je co? Imniscaris. Tady. Nevím, jestli tam něco je, asi ne. Barakuda. No, takže to mi je stejně jedno. Akorát, že tady mají tu. Co to zavírá? Tady mají tu čok. To víno na prat. Levný. Tady bych ho měl koupit a prodat tam na začátku. Měl bych to tady ještě projít tady ve vnitrozemí. Něco tady je.
Pevien jest z jezibe vroga než zamedáč. Ovšem. Já jsem to dobýval po bitvě. Hunul. To je ten druhý. Vojákov. Při něm zůstalo 16. Na stračení zas pošlo 0. Achilův, to jsem já. Družině sváčala, postrádaj sváču. A nad to reparace vojenské zvyčení jest vinien. Aha. Zase nic nevím. Pošlo jim 0 vojáků. Já asi nemám vojáky a přesto jsem tam se vrhnul. Tak to jsem asi nevyhrál, když tam půjdu znova. Ne. Už mě vyškolili. Či se nalodím. Jsem si místo vína měl koupit nějaký vojáky. Já se pomalu vydám takhle zpátky, nějak takhle poklikou, abych se mohl... Hele, poklad! Abych se mohl zbavit aspoň toho vína. 500 padé, no to už je lepší. Tady rovnou projdu. Aha, to je všechno. A hele, druhý. 200 padé už jenom, no. Aha, další ostrovek. No tak to je úplně malý. Tady nic není. A další. Sakra. Poslední měsíc. Jak se na to s mapou? Já ho můžu ještě vejš a pak pojedu jako všechno dolů a tam to prodám, protože tam to bude určitě za více než za 8D. Tady bude určitě nějaký město. Poklad. 300 padé. A další rok. Co tady je? Nic, to jsou nějaký oferty, to jsou nějaký nabídky asi. Kupec v městě Funturatu. Ale to město tady nikdy nevidí. Co potřebuje? Zemňáky, brambory. Karčoky. Neznám. Kakao. Proč to chtějí jenom v tom jednom městě? Který ani nevím, kde je. Ještě ke všemu. Zde porozlídnu trošku. Nějaký velký. O. 6 kilo. Jasně nějaká plantáž. Posádkož zdatná do produkci rolnický. Výdatek 2000. Já nemám 2 litry. Nebo jsem to už pozbíral, to asi ne. Zkusím. Jsem pořád udybaný jak zajac. Tak na to nemám. Kdybych tady našel ještě pár beden, tak bych na to třeba už za chvíli měl. Udybaný jak zajac jsem pochopil, že jsem chudej. Tak to ještě nemám prozkoumaný. Asi tady nic nebude. Ale je to velká pevnina. No, město nikde, no. Kam já to víno povezu? Tak, ještě můžu šikmo nahoru. Tady je zase něco. A je. Achiulfe. Okret tvoj na skutek podštěpných úrovek Ingerin, to je zařeč, proba.
Zaloga s ústerkami. Bez trudů. No nevím, ale asi se mi to nelíbí. Zlé věci. Vr. Nesežrali mi to víno. Oni mi vychlastali víno. Já to tady vláčím přes půl planety. Nebo se mi zkazil, nebo co s ním udělali? No, proč to není v normálním jazyku? No, každopádně už ho nemám. Ale teď nějaký pasažéra můžu víc do nějakého místa, který... Když asi někoho můžu převážet. Pod tvojí vlajkou slouží nula lidí, no. Proto jsem nikoho nesejmul, když jsem tam na patu, věš? Tohle nevím, co je, 98.23. Takovéhle výrobky máš v Měšci. No, nemám víno. Teďka najdu město, kde se bude prodávat víno nebo kupovat za 150. To je naprosto jasný. Zvu. Najdu město. Hele, 330 peněz. A hele, a zase 330 peněz. No, tady bych se mohl podívat. 2045. Už na to mám nebo nemám? Chci to. O, už na to mám. Koupil jsem si plantáž. Produkce, baráky, budovy, kupec, spichler, nějaký fundus, ze produkce. Co chci tady vyrábět? Protože tohle nemůžu víno. Co to má znamenat? Co to tam chtěli? Zemňáky? Brambory, s těma neudělám chybu, že jo? Takže brambory. A každých 10 tun můžeš uzíkač. 11. měsíce. Ovšem. Snad samozřejmost, ne? Jo, produkuju brambory. Baráky. Ale počkat. To nikdo není. Nejsou lidi? Kdo to bude dělat? Budovy. Cena budovy, no, to je dobrý. Víc jsem za to koupil plantáž. Produkt. Konfitura. Surovina ananasy. Kakao, vinobraní. Ananasy, kakao, čokoláda, víno, aha. No já to na to netom. To nechci. Kupec. Kontrakt. Skupovat něco z plantáží. Ale asi on by za to chtěl asi prachy. Nějaký spiklenec. Tady, jo, aha, to si můžu asi vybrat, to, co jsem tady našetřil, jak se to odníst. Možná. Expedice. Tady dám 5 lidí na plantáž. Kupuji 11, to nevím. A když se podívám sem. Tady furt nikoho nemá. Ne, to je moje už obarvený, zelený. Mapa. Funduze 5, těch 5 lidí asi. Kontrakt, ano. Brambory. Město není. Pevnost není. Zatím. Já jsem se tady šel původně porozhlídnout jenom. Ach, Julfe, tvá plantáž, co je v lokaci tady. Hospodářství přestalo se chlubit. Cože? Příčina braku
krachů. Fundurzi. Jsem tam dal těch málo lidí asi. Pole plantáže. Ne prioza. Nepremává to. Chápu. Tak to ne teda, už se tam podívám znovu a vyřeším to. Co se tady děje? Produkce? Nic. Říkám, že budete dělat brambory, tak budete dělat brambory. Mám to jasný. Baráky. Budovy. Cena budovy, jsi se zbláznili, já to nemám. Fundus Z, 360, já mám 360 korun asi. Proč to nemám ty koruny někde tady na hlavní obrazovce? Což škoda. Kedy Indizej. Tohle dám jako koupit. Že já to nemám. No, aha. Funduze. Já mám 360 korun. Kolik jsem dal na plantáž? Tak já tam dám všechno. Já vám dám všechno. Víc nemám. A jestli budu chtít koupit budovu, tak teď je funduze 0. Funduze jsou peníze. No, tak snad budete vyrábět ty brambory aspoň. Jsem si tady 480 hned mám. Ale to oni nevědějí, už jim nedám. Aha! A to je mi na nic, to město. Kolik stojí víno? 73, moc levný. Čokoláda 53. Ale z té plantáže bych to mohl nosit sem a tady to prodávat hned. Brambory. Takže 20, jo. Na tom asi moc nevydělám. Jsou asi vojáci, korzáři. Můžu nakoupit. Mám 480 korun, koupím si jednoho a mám 176. No, tak to s toho s ním moc nevybojuju teda, tak to nechci žádnýho. Tady si kupuju lodě, jasný. Co je to tam dva mínusy? No to ukážu, kolik to uveze a tak. Taverna tam nechci. Takže se to jmenovalo nějaký Hafepes nebo co. Ještě se tady porozhlídnu. Furt mám tendenci posouvat tu mapu anebo kolečkem se po ní hejbat. Podíváme, jestli už vyrobili nějakou bramboru. Produkce. Pořád dělají brambory. Baráky. Sem furt nemůžu dát nikoho, možná protože zaloga obrona. Obrana nějaká. Já možná nemám postavený ten obranný barák. Budovy. No a tady se dělají, jenom to jsou výrobny. Čokoláda, víno. Ananasy. Kupec. Nic z toho. Spielherz? No nic. Hele, 10 brambor jsem vyrobil. Juhaha. Si je vemu. Dal jsem si dal. Teď mám u sebe 10 brambor. No, prachy jim tam už dávat nebudu. Takže mám 10 brambor. A teďka, když to donesu do toho, města a prodám. Tak vydělám 200. Já jsem viděl moje první 200, hurá! Za brambory, ale utratil jsem za to 2 litry, nejříklad. Plantáž.
Ten první výdělek. A ještě jsem jim tam dal 400 skoro. Ježíš, co se děje? Nápad. Ježíš, někoho něco napadlo. A proč je tady Vultulf? Když já jsem Achiu, jako ten Vultulf hraje teďka, asi. Nepřítel tvůj Vultulf, útok na tvoji plantáž. Ježíš, já si na celý mapě koupím jednu malinkou plantážičku a on mi na to útočí. Zůstalo mu 22 lidí, pošlo 0, protože tam nikdo nebyl, že jsem tam nikoho nemohl dát. Achiulf, družině, bude postrádat něco. Ještě jsem vzal ty brambory o tom teď. No moment, ale to znamená, že teď je tu jeho, jo? Přece nepojedu se podívat. No to víš, jo? On mi to čornul normálně. I s těma prachama tam, jo? No to je dobrý teda. Já si to nemůžu čornout zpátky, protože nemám 20 lidí. Kdybych je vzal. 2500 v tahu. Já si to poctivě koupím a on mi to normálně ukradne. Zase pojďme na mapu, kde jsem. Takže tohle je žlutý. Takže to je Fort Hunuila. Já jsem zelený, takže... Tohle je moje pevnost. Tak tam mám teda nějaký lidi. Teďka už tomu trošku rozumím, tak se tam můžu podívat. Případně si je nabrat. A to zase nebudu mít Fort. Jsem tady vyplejtval peníze, víno mi sebrali, plantáž mi sebrali. Šikmu dolů a jsem tam. Tak. Vylezu, jdem se do města. Ale jsem mohl prodat víno se ziskem. Brambory taky ještě o 2 koruny za víc. Viděl o 20 víc. Ale já se chci pojít... Co je zase? Podrožník. Co je to podrožník? Podrožník. Jakože si do celu svého přes vodu tolko dostat je možné chtěně přistání do tvé výpravy i za převoz do města Barakuda. 5200 mi dá. Když ho převezu do Barakudy, ale já nevím, jestli vím, kde je Barakuda. Objevil jsem ji. Musím splnit termín. No to je hezký, abych se ale nejdřív podíval, potřeboval podívat sem. Jestli vím, kde je Barakuda. Což mu řeknu, že jo, pak nevím, kam pojedu. Ne, řekneme, že víme. Podívám se. Jo, do města Barakuda ho vezu. Ale musím se podívat a já myslím, že Barakudu neznám. Takový pixel hunt, tohleto. Amlatumis. Imniskaris. Tohle je něco Hunuila. Barakuda, tady. Jenom doprava jet. To bych mohl dát. Za 5 litrů? Neberte to.
Takže já se sem asi podívat nepůjdu. Ty forty. Půjdu. Baráky. Vemu si 10 vojáků, ale to je málo. To nedostanu zpátky tu svoji. No, uvidíme. Třeba ještě někoho nakoupím cestou. Nemůžu si to nějak vzít. Tohle tady mám skrabíc. Do expedice, do lodi si můžu vzít nějaký. Nevím, co to je. 703. Je tam toho hodně, tak já si toho vemu víc. Třeba jsou to prachy. Tak. Tady to stejně jenom tak leží ladem, tak 1500 tady nechám. Spichlerze, tady nic není. Nájemník. Cena 3000. Mám 2 litry. Ono, jo. Prognóza. Jak moje zásoby zůstávají zredukovaný? Zas na to nemám, jsem zajac. No, já teďka odvezu zákazníka domů. A ženu to tam. Výprava tvoja. Něco. Někdo chce zase kukuřici, nevím, kde je futura tu. Je to město, to je divný, takhle nazvaný město. Není to jako v celém tom, v celý tým tom světě, který se jmenuje Funturatum, že chtějí třeba 50 tun vína. Možná se mi zdá spíš lepší, než že jedno město furt něco chce. No, ještě tam nejsem. Zdaleka. Vezu ho furt, jo? Tak, teď už tam budu. Barakuda. Vultův fort. Tvá zbrojírna. Nájezd Vultufa. On mi sebral tu zbrojírnu, kterou jsem vyčistil od lidí, jo, nebo co. Zase? Možná se tam nikdo tam nebyl. Boleje. A tohle je furt moje. Ach, jůj. Tak nějakou zbrojírnu to tam útočí. Já nic jiného nemám, ne? Nevím, co to mělo znamenat. Tak, já se tady vylodím. A donesu ho do města Barakuda. Ha! Achiulfe! Zrobí zbož zákona zavčasu. Zavčasu jsem ho tam dovéz. Dostal jsem 5. Počkat.
mi dá 5200, dodatková ponad to darové sumke 1900. To mi dá navíc. To mi dá navíc, když podrož ta navíjací správně prezivibse. Asi za to, že jsem provedl dobrý služby. To kvituju. Mám 9280, jsem boháč. Teď můžu koupit víno a prodat ho doma za 80. To bych mohl. A to bych chtěl ještě takhle na dálku se teďka podívat, za kolik tam v tom městě mají tyhle ty ceny, abych tam nemusel vždycky jet a dívat se na to. Nebo si to někam zapisovat, nebo si to pamatovat. Protože by bylo třeba něco možná výhodnější. Ale já jsem chtěl vypráskat toho parchanta. Korzáry si tady koupil. Že jich tam měl 10. To byly ty z té forty, ty z té věže, z té pevnosti. Takže si jich vemu 25. Jich tam víc, ne, jich tady je tady hodně, ale asi se jich víc nevejde na tu loď 25. Tak a 4700 mi ještě zbylo. Takže já si rovnou nakoupím ještě to víno za 58. Zase. Doufám, že se mi neskazí zase, nebo něco. To 9 korun mi zbylo. To 82 toho mám, ale to kdybych prodal za 80. To byl boháč. To zkusím. Tak. Tak. A teďka musím na plantáž. Vypráskat toho parchanta o tamtať. To je moje plantáž. A pak prodat. Mohu vzít takhle, abych tady aspoň objevoval nějakou, hele, 6 kilo, paráda, nějakou mapu. Hlavně mi nepište, že mi zase někdo vychlastal to víno. To nějak, mám pořád 20 kilo, tak se mi zdá, že nějaké pomalu jedu. Jo, teďka budu muset jet nahoru. A nahoru. Tak, a kde seš? Pořád rovně, že to stačí v oběd. Neví, co se na ní... To je? Není způsob? Jak bys mohl nějakou expedici? Prozný trůd? Cože? Mám to víno. Proto. Najezd, zuchvaty. Odulf. Odulf na zbrojírnu zase. Co pak já vím, co je pro zbrojírna. Je to furt moje, ne? No, je to zelený, je to moje. Ať si tam dělá nájezdy. Jestli to je tam. Počkat. Kde jsou tady? Dvě. Hunuil? Jo, to je v pohodě. Vultův. To bylo moje, že jo? To Vultufovo. Ovšem, zabiju je. Jak to? Achiulf? Všichni mi zůstali. Pošlo jich nula. Vultův v družině svá čeká postrádat a na to reparace. Takže jsem vyhrál. Aha.
Zbrojným způsobem dobýváš posádkož vysmětědla potřeb produkcí rolničně. Plantácia i zásoby naleza do cěvě. Výborně! Viktoria, vyhrál jsem. Bez ztrát, jo. Tam vlezu, podívám se, jestli mají brambory. Pořád vyrábějí brambory. A mají nějaký budovle. Počkat, peníze mám 9 korun, jo. Já jsem našel tu bednu, 609. Plantáž má 2300 korun. No, oni zbohatli. Mohl bych si odložit to víno, ale to nechci. Kupec nechci, baráky tady. Já jim tam dám nějaký lidi, aby se bránili. Jim tam asi všechny. Tak, 25, aby na to neměl s těma jeho 22 lidma, nebo v kolika tam útočil. Na produkce, počkejte, kde to bylo. Budovy, ty se nemám. Tady bych si mohl vzít ty prachy od nich. No, oni nic nevyráběli. Co je tohle dole? Co kdybych si vzal ty prachy? Ale oni tam nějaký prachy potřebujou. Jinak se na to vykašlo. Kolik stojí nějaký nejlevnější barák? Počkat, oni můžou produkovat všechno, kromě třech tady těch víno, čokoláda, nějaký kaktus. Tady jsou budovy. Čokoláda, víno, ananas. Aha, tak to můžu jenom tyhle tři baráky, abych mohl vyrábět jiné věci. No, tak jsem myslel, že tam bude něco jiného. No, tak to jim kupovat nebudu a prachy jim tam nechám a pojedu. Jdu domů. Tak. Teď se mi neskazí to víno, proboha, já chci dovíst, chci zbohatnout. A šikmo můžu jet, tam přibližně dojedu. Ale tady teďka mám plantáže. Položení, jo, kde je plantáž? Produkce, brambory. Peníze mají 2 litry, kontrakt, mrak, vojsko 25. Jedu, já nechci vystoupit, na něco jsem narazil. Ježišmarja, to je větší, potřebuji domů. Nemáte tady náhodou město? Archivní způsob, jak by si tady mohl vystoupit, asi bych řekl. Ježišmarja. Plantáž je atakována. Vultufem zase. Nájezd ničemníků. Ničemník. No a jak to dopadlo? Plantáž. No oni mi zabili dva. Ale nezabrali ho. Dva lidi mi sejmuli. A kolik jsem jich sejmul já, to mi nenapsali. Já to tady nechci objevovat, jako chtěl bych najít město, kde se to třeba dá prodat líp, ale to se člověk přebere potom. Hunul, na mojí plantáž všichni jdou. Ježišmarja, to jsem já, ale zelený. Už tady něco dělat, nebo jenom koukám. Sejmu 19, 7, 6, 18. 17, 16. Co blbnete? Neumírejte. Tohle je co? To on mě ještě dostane, ne? 3, 2, 1. A mrtvej. Tak. Zůstalo mi jich 9. Umřelo jich 14. Ale Hunul. Zep.
Gotovka. To je gotovka. Je to hotovka. Můžu si vzít tu gotovku jejich. Si vemu všechnu hotovku. Tak, ať je to, co je to. Už tam mám 20 brambor zase. Kontribuce. To je podle, jo, to je Hunwil, no. Tohle jsem já v té plantáži. Mám 20 brambor a tohle to nevím. Takovou hotovku. Za to, že jsem ho zabil. Jdu dál. Kde pak jsem? No, tady už můžu jet rovně. Už se veze víno. Kde je ten barák? Bude se prodávat. No. Za 86. Tak jdeme prodávat všechno. Tak 7600. A to jsem měl předtím nějaké 4 litry nebo něco takový. Tak, dobrý. No teď bych tady zase mohl nakoupit něco, co prodám tam. A já se teďka podívám ještě do toho. Do té pevnosti tady. To tady vypadá. Peníze, kolik jsem tam nechal. A kolik tady mají peněz, tolik asi oni potom jsou dobrý. Čekám, že to 2000, aby neřekli. Předtím tady byl ten kohout zlatý, je tady padlejs. Baráky. Není to tady trénování. V expedici nemám nikoho, v barácích nemám nikoho, to bych musel koupit. No, tady taky víno jsem jich mohl dát. Už bych tady měli víno, už by to tady měli. Tady potřebuju na něco. Tady to bych si mohl pořídit, ale nevím, co to je. Prognóza 53%. Zásoby tvého něčeho. Na plantáži. Zůstanou zredukované. Asi jemu tu plantáž nějak zablokuju, nebo něco, nevím. Když vezu sem, tak tady si můžu pořídit ty korzáry. 18 za všechny prachy, jo. Za 5600. Si koupím 18 korzáru. To není dobrý úplně. To nemůžu, potřebuji prachy. Co bych si koupil lepší loď? Takže to není na nic. Uveze 110 asi. A 25 lidí. Což mám, to jsem ještě nezaplnil ani nikdy. Takže já zakončím měsíc, uvidím, co se stane. Konec roku. Nabídky. Nikdo nic. Se chtějí vinogrona, ořechy, kupec, konfitura, víno, ale teďka někdo chce víno. Podíváme se, jestli náhodou to víno nezdražili, když ho teďka chtějí. Ne, 66. No tak nevím, co to znamená, nebo jestli opravdu je tady jedno město, ve kterém všechno chtějí prodávat a kupovat.
se. Podrozník. Jo, to zase chce někdo odvíst. Gold Hatum, to asi neznám. A jenom za 3600. Nechci. Gold Hatum. Podíváme se, jestli tady jsem odmít kšeft. Amlatis. Imniscaris. Barakuda. Asi všechno. Ale kdybych si tam koupil tu budovu, která vyrábí víno, tak bych vydělal extrémně mnoho. Protože bych to měl asi zadarmo a za 86 prodal. No, tady nevím ani, kde je to jeho město. To bych ho tam ani nemohl odvíct, to bych musel prozkoumat. To bych mohl zkusit. Kolik mám peněz? 1600, to už bych na ten barák, já nevím, kolik zase ten barák stál na té plantáži. Kudy tam pojedu, abych to trošku objevil. Plantáž je tam, takže já můžu šikmu. Zlé věci. Zásoby tam schromažděné. Něco. Asi jsem o ně přišel. O ty brambory. Když se podívám tady. Plantáže. Vojsko 9. Vidím jenom prachy. Tam nevidím, kolik toho mají. Tak nevím. No, ale za chvíli tam dojedu. Tak uvidíme. Jo, teďka doprava. Trošku ještě vejš můžu. Plantáž za rohem. To musím pobět anebo se tady vylodit. Tak. Jsem tady. Produkce. Toto. Ale. Mám lidí. Ne, mám tady brambory. 70 brambor. Pohoda. Dejte mi to. No a já bych chtěl koupit budovu na víno. Tady to. Mám na to, tak já si to koupím. Ovšem. Tak a už tady mám vinárnu. Co ty budovy? Ty další dvě, ale to nechci. A teďka chci produkovat místo brambor, chci víno. Každým 8 tun můžeš uziskat. Kostel co měsíc 203 peněz. A oni žerou prachy. Jak to, že se mi tady ale naprodukovali ty peníze? Čekat. Zemláky. Každých 10 tun. Po 10 tunách to nabíhá, ty brambory. Měsíc 11. Asi v 11. měsíci se to stává, se to objeví. No to je blbost, stojí asi 11 korun za měsíc, nebo já nevím. A tady je to 8 tun a stojí to 203. Zkusím to. A jak jsme na tom s prachama? 2500 a já mám 700. Nechám to tady chvíli produkovat. Když někdo napadne, tak mám smůlu. No. Oni jsou prachy, já půjdu asi. Co když tady prodám ty brambory rovnou?
Vultův na plantáž. To je parchant. No tak to už nepřežiju. Teď, když jsem tam postavil vinárnu. 6-13. To nemá šanci. 4-11. 10-3. 9-3. 2. 8-2. 8-1. Ne. Člověk si tady nemůže míru milovně pěstovat nic. To je takový šmejt. Korzáry. 2. To neporazím. No. Ale ještě můžu prodat brambory. Nemůžu. Tady. Jo, můžu. Aha. Prodám aspoň brambory. A už mám 2000. Čekat, kolik jsem měl předtím. 19. Taky dobrý ty brambory. To už by mohlo stačit. Koupím 7 korzárů. Co zase? Mě to zase chce někdo odvíst. Do města Zrothart. Za 4 litry. To by bylo dobrý, ale já nevím, kde je Zrothart. Kdyby mi to objevil na mapě. Odmítám. Teďka jdu tady dobojovat svůj plantáž zpátky. Ovšem. On tam žádný vojáky nedal, jo? Co jsi to zabral? Co jsi to zabral jen tak zadarmo? Jak to tady vypadá? On mi z toho ukradl 2 litry. To je takový parád. Ale stejně měl větší ztráty těch lidí. To se mu nevyplatilo. Produkce, dělám furt víno. Tohle je co? Zalota obrun. Jo, to jsou ty lidi. Jich sem dám 7. Budou nic, kupec, tohle nevím, co to znamená. Asi, aby nakupoval. Kupoval celý tovar z plantáží. Aby to prodával asi automaticky. Abych to nemusel dělat já a převážet tady. No to je sice hezký, ale pak někdo napadne a vybere mi ty prachy. Víno ještě nic, protože jsem nedal žádný další kolon. Takže to by bylo takhle. Já můžu hledat další města. Zatím, než oni tady vyprodukují nějaký víno. Tak já jdu zatím prozkoumávat. No tohle asi není nejlepší způsob takhle sem tam jezdit. Nejlepší způsob bude jezdit cik-cak. Takže dvakrát čiknu tam, tady jsem to prozkoumal, takový divný ostrov. To ví, že ne. Je to tady plantáž. No. Nová plantáž CEA. On útočí na mě místo, aby si ji tady pořídil. Nechci, nemám na to peníze. Všechno jsem dal za obranu. Či to projdu celý, protože tady může být třeba bedna s pokladem. By se hodilo. Bohužel není. Nic tady není. Naskočím tam tudy, ne. Takhle, tak. Můžu jet. Třebuji objevovat místa. Nápad.
Odulf dostal nápad. Nepřítel tvůj Odulf útočí na plantáž. Už zase, Ježíši Maria. To je nápad, jo. To má teda blbý nápady. 50 lidí na mě útočí, se zbláznil. Tak to bylo rychlý. Mých 7 korzárů. No ale on tam ty vojáky nedá, takže já si to jdu zabrat zpátky. Bez vína tady nemůžu nic dělat. Jsem si měl vzít nějakou plantáž někde blíž, tam na začátku. Jsem ještě nevěděl, jak to funguje. Nevím, jestli by to teda k ničemu bylo, ale... Sromotně. Mě je dost vojov. Nemám dost vojáků. Aha, já potřebuji vojáky, abych toto... přepad. I když tam nikoho nemají, jo. Můžu očkat. Nemám zase ty peníze. Vždyť tady jsem měl ty peníze, ne? To je ono, 51. Tak jsem přišel o plantáž, jsem jim tam hezky vystavil vinárnu. Jsem skončil. Kde by mohlo být ještě nějaký město? Všude. Pojedu šikmo. Tady se vylodím, tady to prozkoumám. Padesát vojáků, kde to sakra vzal? Úplně šílený. Máme objevený město. Takže tady už to asi moc nebude. Ne, já myslel, že už jsem v lodi. Konec roku. Ananasy, ořechy, konfitura. Chci objevit ještě nový město nějaký. Jdu tudy. Takový nový směr. Tady asi nějaký město nebude. Na takovém ostrůvku. Tady by mohl být větší ostrůvek. Já to už je větší, mám moc. No, uvidíme. Ale jo, tady bude město, já to cítím. Cítím tu civilizaci. Je to jistý. Takovýmhle obří pevnině musí být tady plantáž, ale město tady bude taky. Trošku začínám pochybovat. Ha, je tady. Co pak je to za město? Merentis. Nebyl to to město, jak naposled chtěl ten zákazník sem? Myslím, že jo. 92 za víno, už to by byl vejvar. I na těch bramborách za 24. Když oni mi to zebrali. Co? Nechce někdo odvíst? Korzáři. Cena 300. Já jsem vůbec nekoukal na cenu předtím, takže nevím, sakra, kolik stály kde. A víc těch lodí asi sebrat taky nejde. Taverna, no ale za 53. Já si zahraju. Ale já nemám ani těch 53, jo. Tak mám
51. No, nikdo nechce svíst, to je hrozný. Mapa. No, ale teď neprojel jsem ani půlku mapy. Jenom tak zhruba prostředek. No, já myslím, že by to stačilo, ale ku podivu, sice tomu vůbec nerozumím, tomu textu, ale přesto jsem se toho naučil trošku hrát. A je to zábavný. Baví mě to. Já si to asi uložím. Zápis gry. Asi neuložím, zase to bych musel vyrábět nějakou disketu, anebo to se uloží na tuhle. Asi nevím. Ale to je jedno, ona se mi stejně přemaže potom, když tam dám jinou. Tak to nemá smysl. Ale podíváme se... Ozvěc, co to je? Pustí znova muziku. Aha, vypne muziku, zapne muziku. No dobrý, takže vyděsilo mě to, že je to polsky. Za druhý mě vyděsilo to, že je to na jedné disketě. A je tam ještě intro. Takže to odstraňuje polovinu kapacity té diskety vlastně z té hry. No ale potom mě ještě vyděsilo to, že je to takhle ve oknech udělaná hra. No ale nakonec je to docela fajn hra. Docela mě to bavilo. Trošku mě vyděsil ten nepřítel, který tam přišel s 50 vojákama, když já jsem jich tam měl 7. Tak to mě trochu vyděsilo. Ale možná jsem byl jenom daleko od domova. Měl jsem mít nějakou tu plantáž blíž. Je tam dobrý, že tam můžu vozit ty lidi, dostat za to odměnu. Můžu prozkoumávat takhle tu mapu, hledat tam města. Sice asi tam toho moc není, protože jediné, co jsem našel, je vlastně město, nebo města, potom ty pevnosti, potom plantáže a poklady. To je asi tak všechno, co jsem tam zatím našel. A možná ani víc tam toho nebude. Škoda, že u těch plantáží tam se mi líbilo, že si můžu dokoupit ty baráky. A já jsem čekal, že tam bude ještě něco jiného, kromě té produkce, protože jinak ty vína a ty drahé věci nemůžu vyrábět. Ale čekal jsem, že to bude trošku jako Heroes of Might and Magic 3, že si tam koupím třeba barák, který bude, já nevím, vyrábět vojáky nebo něco, nebo dělat nějakou obranu, nějakou silnější než jenom těma vojákama, který tam dám a tak. A to tam není, takže tam si můžu opravdu na té plantáži koupit jenom ty 3 nejdražší produkční baráky, co dělají vlastně ty plodiny, které já si tam chci vyrábět. A pak je tam ještě spousta věcí, kterýma nerozumím, který nevím, co dělají, protože je to polsky a tomu vůbec nerozumím, takže nevím. No ale celkově se mi to líbilo. Grafika je pěkná. Mám trochu cukání pořád posouvat tu mapu tady myší, jakože ji chci potáhnout. Nebo tím kolečkem na myši, což je nesmysl. Ale jako to není chyba hry. Ale co by mě tady vyhovovalo víc, tady to chození, tak já tady můžu chodit, že tady klikám na tímhle si vycentruju mapu. To jsem moc nepoužíval. Ale hodilo by se to. Takže já tady musím na to klikat, podle toho, do jakého směru chci jít, ale bylo by dobré, kdyby to šlo třeba na šipky, anebo na numerický blok. Já to mám nějak nastavený, to ovládání, takže možná jsem to přebyl a možná to tak funguje, ale spíš bych řekl, že ne. Což je škoda, protože na tom numerickém bloku nebo na těch šipkách by se chodilo líp, než tady pořád na to mířit šipkama a klikat na to. No tady to představuje teda celý rok, tohle jsou jednotlivý měsíce, až dojede, se dokončí rok, tak zase díky tomu překladu nebo tomu jazyku pořád nechápu, protože ta hra se jmenuje Futurantum nebo jak? Futuratum? Funturantum. Funturatum. Ale tam se vždycky napíše, že někdo vykupuje
Nějakou surovinu, několik tun. A nevím kde a jak a proč. Ale to bych se časem dozvěděl, no, nebo kdyby to mělo ještě anglickou nějakou verzi. Ještě teda škoda. No a jaký hodnocení tomu dám? Celkem pěkná hra. Taková míru milovná až na to, že mě tam zabíjejí furt. Můžu si kupovat nový lodě. No super, tomu asi nedám, no, dám tomu průměr. Ale paráda, já jsem s tím spokojený s touhletou hrou. Kdyby ještě to bylo aspoň anglicky, konec gry dáme. Ovšem. No, už to nevypne jen tak jako úplně. Tady ten odchyt stanu ještě můžu zkusit. Odchyt stanu, nevím, co to je. Autore. Justina. Anna. Grafiku dělali ženský. Programoval chlápek. Muzika, ten samý chlápek. Texty. Jedna z ženských. Koncepce. Někdo další. Aha. Konec. Instalace, no to nevím, jestli je potřeba, ale... Flagy, já jsem si myslel, že to budou jako vlajky. Že by tady byla třeba angličtina, no to je škoda, že tam není angličtina. Ale možná na internetu někde ta angličtina půjde sehnat, no. Ale nevím, je to zase moc nová hra, takže že by do toho někdo dělal ještě angličtinu, to teda nevím. Každopádně za mě dobrá hra. Já to teda ukončím a můžu začít losovat další hru. Teď jsem si tady něco zapnul, co jsem nechtěl. Takže moment... Já si to tady hnedka pořeším. Jak to, že je tady tohle? Jak se tohle jmenuje? F? Víc jsem si to tady na začátku nastavil. A nebo asi to bylo... Já nenastavil, to bylo na minulou hru. Funturatum. No šílený název, ale teda. Furt tam chci psát další... Před toto další N. Takže odstranit. Odečteme posílení platform. Tak a příště to bude hra z platformy, která se teďka vylosuje. A to bude Nesco. Takže zase něco znesu. A znesu to bude... Tohle. Ninja Kun Majou Nobouken. Něco s ninjama. Pravděpodobně plošinovka. A ještě prvního a druhýho náhradníka. Jenže Ninja Kun. To znamená, že to bude nějaký dítě. Nějaký dětský ninja. Treasure Master. To zní mnohem líp teda. Abych pravdu řekl, nějaký mástr v hledání pokladu. A druhý náhradník. Další ninja. Ninja Jaja Marukun. A zase nějaký dítě asi. Dva ninja děti.
Uvidíme. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, získat si tam nějakou odměnu pro vás a odměnu pro mě. A tady ten odznak pod kameru s nějakou novou schopností, která tady ještě není. Zároveň posílit nějakou platformu vašeho výběru, která se bude častěji losovat. Případně hru na přání bez losování. A příště já budu hrát rozhodně nějakýho ninju. Ninja Kun a Ninja Jojo Maruku. To je zajímavá náhoda. No každopádně bude to ten Ninja Kun Majou No Bouken, protože určitě to bude hratelná hra. Takže na ty náhradníky nedojde. A předpokládám, že to bude plošinovka, no, co by to mohlo být jinýho, ještě tak něco ze zhora viděnýho, ale to by asi nebyl ninja, tyhle ty ninjové jsou většinou nějaký plošinovky. Tak doufám, že to nebude nějaký opravdu dítě, ale občas to znamená dítě, ale nemusí, takže uvidíme. Snad to bude něco dospěláckého.